Oh yeah. Tak naladil jsem mokrej. Já jsem taky docela ready. Tady mám roofy, sice asi nejsou úplně potřeba, ale já si nechci zajebovat brýle na zítra. Zítra musí být race ready brýle, chápete. Tak jo, jdem na to. Tady ty setupy, kámo. To se jen tak nevidí, víš co? A viděl jsi ty boty moje speciální, dívej. Oh. Vyřezaný, vole. Ale to je docela fresh. Profi už, to už. Hej, hodně fresh. Hodně, vole. Tady to je fresh ještě. Hej, to je tak žádná jízda. Yes. Jízdy. Pěkně, vole. Kurva, no. Ale slunko svítí, já nevím, co nám je, až jak jsme měli jezdit už celou dobu. Kurva, jak se z toho peče, vole. Jako, to tam asi nepůjde vidět, ty vole. Trať vypadá jako solidní motocross, takže jsem na to docela zvědavej. Jako v Leogangu se mi to docela líbilo, ale nevím, jak moc to jede tady. Pěkný, wow. Ale vypadá to trošku Leoš podmínky. Vodka, p***. Ale jako nejeďte jak kripli, jo? Jenom druhou jízdu. Jeďte, no to se mi líbí, vole. Dobrá kuzanina. Ty přišlo, že když do toho chcelo, že to drželo víc. Já jsem si to úplně myslel, že tak bude. Ale z vrch je to v pohodě, prý tady, že to v hodně. Jako, to je to jediné, co myslím, že bude v pohodě, jak to tady nejmoc kopce. To je tady ještě do těch kořenů, to je na hovno. Jdeš za Boris? To je vole na Endurku v klídku, že? To je nejlepší, vole. No. Nevím, jako Jdeš tady, no, protože když jdeš ten vrch pravou stranu, tak tam jak je ten pařez, vole, tak ti to, vole, tam prostě úplně ujebe. Jsem to nej... rád, že jsi tady, no. Jsem strašně rád, říkám, piču, víš, že jsem tam vzali. Ten spodek jdu otevřít a pojede po jeden ten výjezd do vrchu a pojede se vlevo. Uh-huh. A tady tohle musíte prokornit, vole. Ani nezazvědu, vole. Tady je to. Oh.
Shit. Tak jo, máme tady race day. Babeta není moc naladěná upřímně. A já jsem oblečený, jdu dát asi jednu tréninkovku. Tady jde píčko. A uvidíme, no. Včera jsem si dal poslední jízdu na držku. Co asi bude ve videu, to uvidíte. Mám to natočené. Uchcel mi zadek na odrazu. Trošku cítím rameno, tak jsem tam poslal radši nějaký ten lék, prášeček, tak snad zabere a asi vám natočím jenom semíčko a finálku. Tak jo, čus. Tak jo, valím na semíčko. A je tady snížek, no, jak můžete vidět. Ale na trati nebude, je plus. Je to vyježděné prej, moc to prej nejde, tak uvidíme, no. Dneska jsem dal jednu tréninkovou a chtěl jsem skočit dole skok, protože včera jsem to tam jednou rozkršil a jednou jsem skočil rovně.
ale zase mi tam někdo ležel na dopadu, takže semíčku takzvaně skoro na oči by se dalo říct, no. Uvidíme, jak to půjde. 5 sekund. To je katastrofa. 5. Nemám páčku. To nic.